Čusta lidí, dneska se bude natáčet Terrarie. No vám ukážu menu, tady máte multiplayer. Join je připojit se, host a play je vytvořit server. Nastavení, různé nastavení tady máte, je to verze 1.06. No, jistě možná, no vlastně je i větší verze, ale to by tady byla .1, ale to je na prd. To se radši nechám tuhle verzi. Tahle verze je pro mě lepší. Takže dáme single player. A tohle jsou vlasy. Dáme si červené vlasy, jako má YouTube. Červenou barvu. Takže, no, takhle je to super. Takže máme vlasy. Oči by mohly být modré. Něco mezi tyrkysovou barvou. Modrá. Tak, tyrkysová barva. Kůži si necháme takovou. Oblečení, undershirt. Si dáme. No, takhle bychom se mohli nechat, takže dáme. Jsme kluci a máme to na. Je tady medium core, že vám spadnou všechny věci i předměty. Peníze, hardcore, že umřete a už tam nebudete hrát s tímhle hráčem, takže dáme si softcore, že vám spadnou jenom peníze. Takže dáme create. Jméno se bude jmenovat YouTube. Play. No. YouTube Play. Dáme accept. A hotovo. Takže vytvoříme nový svět. Uděláme si hodně velký. Budeme hodně prosumovat, takže. No dáme si YouTube. Co jsem tam napsal? No to je jedno. Hlavně, že to poznám. A doufejme, že se mi nahrává zvuk. No, takže zatím budeme čekat, než se to udělá, načte, všechno udělá. Takže Terraria je vlastně jakoby druhá kopie Minecraftu, akorát že to je 2D a je tam více předmětů, máte tam více možností ke hře. Možná to, že tam není kreativní moc, ale musíte tam jíst. Ale i kdyby tam bylo, že tam musíte jíst, tak by, možná by to bylo o něco lepší, že by to bylo také realistické, že vy můžete chodit a neunavíte se. To by mohlo být i v Minecraftu únava. Ale co? Mně to stačí tak, jak to je. No, už to bude. Je tam v té 1.6, no vlastně, já tomu budu říkat jenom 1.6, tomu nebudu počítat. 1.6, tam jsou nové mody, nové NPCčka, ale to vy asi už znáte, protože tahle verze už je hodně stará. YouTube. Ale to tak může být, tak jméno, Nejlepší je na tom, že se ty sluníčka dají vzít, a i měsíčky, takže můžete si dělat rychle noc, den. Ale ve hře to nejde, jde to jenom tak jako v té nabídce, pro efekt. To nejde. Asi jde vzít jenom tady tohle, to zkusíme vzít hvězdičky. Sluníčko mi uteklo. Tak, a jsme tady. Takže to je náš svět. Seká se levým tlačítkem na myši. Slizák. Tady. Nejprve se nasekáme nějaké dříví, ale půjdeme dolů, protože tam je pěkná rovinka. Ale škoda je, že se tady musí mačkat, když chcete třeba mečem. A u těch sekerech a nástrojů se to nemusí. Ale je tady i jeden meč a ten se taky může držet a točí se takhle, jak tohle. Ale to jich je tady více, těch mečů, které se točí tak, jak
teď to seká ta sekera. Takže nejprve si musíme nasekat nějaké to dřevo na stavění. Tady bude náš pozemek. A další slizák. A v té nové verzi umí plavat, takže asi největší naše hrozba, že jsou nad vodou. O, králíčka mi zabil. Takže jdeme zabíjet. Hop, au. Hop, au. Myslím, že tady toto by se mohlo točit o něco déle. Tahle hra mě docela baví. A nezdá se mi taková nudná. Je tu strašně moc věcí. A to je na tom to nejlepší. Takže asi tady nenajdeme všechno, co bychom chtěli. Za to v Minecraftu máte tam do hodiny všechny předměty, co byste si psali a no to je jedno. Takže nejprve uděláme nějaký pozemek. Já to jenom držím a jenom běžím. A mně se zdá, že i ta terarie je taková lepší. O tom, že to je 2Dčka a můžeme tak trochu vidět pod sebe, jestli tam je jeskyně. Něco jako předtucha. Vyskočili bychom tady? Jo. Takže takhle vysoko si to uděláme. A tady bychom to vlastně mohl upravit, ten pozemek. Hop, hop, hop. Takže slízáka zabijeme. Už jsem to jednou hrál, tuhle hru, a bavila mě to, akorát kámoši se mnou nechtěli hrát, protože to není nějak extra hra a mně se zdá, že jo. Točí to hodně lidí, nebudu říkat kdo, nebo jich je hodně, takže dáme escape, je inventář. Tady máme věci a tady máme crafting. Takže nemusíme skládat předměty, aby jsme pak uhodli, co je co. To bychom asi nedali. Tak, budeme u toho. A dáme si crafting dveří. Hop. Dveře vezmeme a levým tlačítkem zase dáme. No vlastně tady skoro všechno se využívá na levé tlačítko. Ale teprve je to nejlepší, se mi zdá. Tak, levé tlačítko zase. Si na to musím zvyknout. No, snad se vám tahle hra bude líbit, ale nevím. Já nejsem vy. Takže já nevím, co byste chtěli točit. Co byste chtěli, abyste viděli za hru. Můžu natočit skoro všechny hry, kromě, no, to je jedno. Prostě, když tak mi napište, co byste chtěli vidět za hry a můžou být i extra náročné ty hry, například Arma 2, tu jsem hrál. Taky není špatná, až na to, že tam není až tak realistická ta simulace, to je určené na tu simulaci, takže nic moc. Oh. Tak. Máme si tady svíčky, jinak by se nám tady spavnovali zombie. A je tady skoro to samé pravidlo, jak u toho Minecraftu. Tak, uděláme si ještě jedny dveře. A nejlepší je na tom, že si můžeme stakovat různé předměty. Dveře se můžeme stakovat dvakrát, židle, stoly, všechno se tady může stakovat. Až na jídla. Jídla tady vlastně nejsou, jenom litváry a... Hele, rybička nám tady spadla. A vezmeme si ji. Z ryb si vlastně můžeme udělat buď nějaké speciální předměty, a ve vodě neumíme plavat. A to je na tom nejhorší, musíme mít tím pádem pomůcky do vody, takže například ploutve a to je asi tak vše. Nic nového neznám. A v 1.1, no to je vlastně jakoby 1.7 verze, až na to, no vlastně, no já vám to řeknu takhle. Takže já mám 1.06 a vlastně měla být verze 1.07 a místo 1.07 bude 1.1. Takže to bude asi nejlepší verze, co teď vyjde a nejdelší.
Bude tam strašně moc lidí. No, myslím, že by tam měly být aspoň 2 nebo 1 NPC nové. Nevím to jistě, nečetl jsem si všechno, co tam má být. Mají tam být možná dráci, ale já tomu moc nevěřím. Ale já si myslím, že by tam mohli dát i nové předměty. Co to malu? Bude tam asi nějak nových, asi tak 50 až 25 nových předmětů. Možná ty NPC lidi budou prodávat o hodně více materiálu než teďkom. Takže to je další novinka, super. A v té 1.06.1, no vlastně to nemůžete vyrobit hned u tady tohoto, ale to musíte mít takovou speciální crafting table a to se vyrábí ze železa, ale to je tež na hovno. Takže proto mám tady tuhletu verzi. Takže se můžeme udělat kek. Kek je to, že to je sud piva a nikdy vám nedojde pivo. Pivo vám dobí habečka. Takže tady je i nějaké jídlo, jsem tam. A bude se farmazit v 1.1. Aspoň myslím, že by to tam mělo být. Ale nevím to jistě. Ten Tiki Torch je vlastně, že to se vyrobí z tyčky a z dřeva. To se prostě položí takhle na zem, jen obyčejně a nemusí se to dávat zvlášť na zem nebo na zeď, na cokoliv. No a snad bychom mohli začít kopat. Platformy si uděláme. Hodně platformem. Tak. Tak, jestli to pokaždé měřím přesně, aby jsem doskočil tak akorát, protože kdyby se tady spavnuli zombie, tak oni neumí vlastně tak vysoko skákat. Takže my máme tu největší vládu, my lidi, hráči. Tak to není dobrý, nejdeme tady dát platforma, už to dá. Hop. Kameny se nám taky budou hodit. Takže natěžíme už, pak to zasypeme hlinou. A v té terárii musíme mít výšku 3 kostky. 1, 2, 3. A mi se to zdá, že to je také jakoby lepší než ten Minecraft. Možná, že tam jsou na Minecraft mody, ale pořád to nic nemění na Minecraftu a oproti terárii. Natěžíme si pár kamínků. Pak nám napište, mě napište nebo nám. Už mám vlastně s kým točit, takže nám napište, jestli byste chtěli, aby jsme těžili. A když vás to třeba nebude bavit, tak stačí napsat ne, prosím, nebo ne, netěžit. Tak my to pak přetočíme, no vlastně já to přetočím a pokud jsme 2, tak my to přetočíme. Takže se podíváme, kolik máme na pec, kolik musíme mít ještě, asi už na to máme. Ale škoda je, že tady třeba nemáme book, knihu, kde je třeba napsané, kolik na to potřebujeme. Takže 20 kamenů, 4 dřeva a 3 torše, svíčky. Kupíme si pec. Uděláme ještě takovou prohlubeň. Ještě jednu takhle můžu dělat. A už doskočím tak akorát.
hop, svíčku. A teď si uděláme tady další patro navíc. Na pece, na kraftění a na bedny. Bedny se vyrábí ze železa, myslím, že ze 4 a 20 dřeva, ale bedny se dají i snadno najít. A nejhorší na tom mají, že oni tady mají taky zvláštní book, který vám můžu ukázat, jak najdeme třeba moze, tak já vám to ukážu, co to je za book a co se stává. A nejlepší je na té terárii, že když držíte svíčku, tak si s ní můžete i svítit. Takže tady si dáme pec. A kladíme se ničit vlastní předměty. Rukou nic nemůžeme ničit. Takže to máme. Jak bude další den, tak bychom to snad mohli stopnout. Takže se podíváme, co bychom mohli vykraftit. Lepší kámen na okrasu. Ale ne, díky, nepotřebuju. Takže musíme dál. No nic. Vydáme se tak trochu do světa. Viděli jste ty zombie? No vlastně tu zombie. Ze začátku doporučuji si vytvořit meč vytvořený. Dívejte se, 7 milí. No vlastně a 5 damage. A tady tohle se točí a tohle je vlastně jako short. No spíše taky krátký meč. Takže tady toto je lepší na obranu. Když třeba kolem vás někdo krouží, nebo skače, nebo já nevím co, prostě něco. Tak, si počkám na zombie. Tak, máme the girl. A pak můžeme třeba někde v pekle, můžeme najít, možná i někde v dírách, někde můžeme najít, ale docela hluboko můžeme najít srdíčko, které by nám dalo srdíčko tady. Takže jdeme útočit dál. Jak můžete vidět, tak nade mnou jde zombie, tak já jenom tak praštím a dostal jsem damage. Damage poznáte tím, že to je také tmavší, nebo světlejší. No spíše také tmavší. Takže se schováme, kolik máme peněz. Tady máme na peníze inventář a tady máme na prostě na náboje. Takže den se za chvíli blíží, takže bychom to snad mohli ukončit. Jen si uděláme takovou prohlubeň. Moment. Jsem zpátky. Přišli moji rodiče, takže jsem to musela na chvíli stopnout, asi tak na minutku. No vlastně bych tady měla dát platformu, že? Zase je to takhle? Jo, přesně. No, zabije 2 zombie, takže hop, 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 ne, jo, damage. Další damage. No, spíše kritik. A už máme tady shock, to je defense plus defense 1. Takže když mi třeba budu ubírat od 10 do 12, tak třeba kdyby mi na 100% měli ubrat 12, tak mi uberu jenom 11. A to se dá použít jenom tady. A tím pádem máme obranu naši první. Měli bychom kopat dál. A jdeme zase bojovat. Pozor to samé. A vidíte? To je oko. Má to docela silný damage na mě, ale já mu zase můžu dávat silný kritik. Bo on je ve vzduchu a tím pádem jako v Minecraftu. Nejlepší útok je na něho asi zbraň. Na dálku. Než na blízku. Chápete mě, ne? No. To jsem asi řekl nějakou blbost. S tím chápete mě. Máme zase peníze. A když budeme mít
ještě, kdybychom tam měli ještě 0 navíc, tak by nám přišel k nám obchodník a to bychom další židli potřebovali udělat, takže do budoucna budu se snažit udělat taky jakoby něco jako hotel pro lidi, pro NPC. Jdeme kopat dál. Hvězda. Hvězdy jsou na to, třeba když již budeme mít 10, tak nám to udělá. No z toho se vlastně vyrobí taková jakoby fialová hvězda a s tou hvězdou můžeme si pak zvýšit, no vlastně přidat 10 manu. A manu nám je na kouzlení, na knihy a na skakání, třeba nějaké kouzla, vyvolávání a další věci. Hop, hop. Takže máme docela dost peněz, málo svíček, málo dřeva a skoro žádný item. A dostali jsme klej. A z kleje se dají vyrobit docela dobré věci. Nějaké dekorační, například květináč a různé předměty. Nebo cihlený dům. Můžeme mít různé předměty. Já pokaždé dělám takhle, když třeba tady, kdyby mi to tady zavazilo, tak já se to udělám tak a svítí to dál. Takže z toho si pak možná budeme dělat do budoucna předměty. A nejlepší je na tom, že když ty kostky je vyšší než my, tak my tam doskočíme. Takže nemusíme si dělat starosti s tím skákaním a s věcma. Jsou tu zombie, takže si zase musíme vydělat. Šup, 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 šup. Už se blíží. A nejlepší na tom je, že se tady neníčí ty předměty. No vlastně zbraně, tools. Tools je předmět, jako nástroj. Sakra. Hop. A ještě několik rán budu muset dát. Spalo z něj srdíčko. Lens se dají vyrobit také takové brýle. Když třeba najdeme takový předmět, já už nevím, jak se to jmenuje, a to se jmenuje nějak ďáblův kámen v češtině. A to se dá z toho se dá vykraftit lepší nepřítel. Že třeba vy vám tady budou pořád třeba dokola chodit obyčejné zombie, které dáváte třeba na jednu ranu a chcete mít gobliny a tak. Goblini jsou v pekle a jsou hodně silní. Tě skoro nedáváte. Jsou v dungeonech a umějí střílet přes zeď, takže ale všude a budou tam i povodně v Minecraftu. Našli jsme hvězdu. Houbu můžeme sníst čerstvou. A to nám doplní, myslím, že 20 zápeček. Už si to přesně nepamatuju. To, co tady vidíte, to je kopr a kopr je docela na hovno. A spala tam zombie, takže to je asi docela dost hluboké. Slunečnice jsou nám na obranu proti peklu. No vlastně to není také peklo, ale spíše něco jako erupce. A to slunečnici to můžeme zabránit, aby se to nerozsízovalo. Takže erupce se dá pěstovat. Můžete tam mít, můžete i pěstovat džungli. A džungle je na nic. Je tam hodně zombie, je to docela těžké. A tu erupci bych jsem teda nechtěl mít, takže začíná den pomalu. Takže snad si to tady prozkoumáme trochu. Možná něco málo natěžím. Hele, našli jsme, myslím, že to je ono, je to pánev. Jo, pánev.
No prostě nějaký květinač, nebo váza, jo, váza. Váza se to jmenuje. A z té vázy by nám možná mohlo padnout nějaké peníze, nějaké drobáky. Jo, drobaky, peníze. 98 koprů, takže skoro 1 silver. Myslím, že tady toto je železo. Jestli jo, tak jsem moc rád. Pak bychom si mohli udělat, jo, je to železo. A když budeme mít 5 iron těch barů, tak bychom mohli si udělat kovadlinu. A na kovadlině bychom si mohli udělat docela dost dobré věci. Ale železo se až tak moc nedá lehce najít, takže to je docela těžká práce. A i houby. A houby se sami rozmnožují. No, prostě rostou sami od sebe kdekoliv a kdykoliv. No, už začíná den, takže bychom to měl asi tak vypnout a dát to na YouTube. Chtěl bych to mít ještě dneska, na YouTube to mít. Takže žalud vezmeme a zasadíme. Nejprve vám ještě ukážu toho modrého gala. Modrý gal má 25 HPček od toho green. Od toho zeleného, ten má 14 a má větší damage. Hop, takže mu uteču tady. Další železo. Jsem šťastný, že jsem to našel. Svatý poklad. No myslím, že to cestování by asi mělo skončit už. A měl bych se vrhnout. Možná i dneska přijde i nové video. Teďka se pokouším točit co nejvíce videí, aby mi zbylo nějaký čas i na tu školu. Možná, že někteří lidi nenávidí školu jako já, ale musím se taky na něco naučit, nechci mít špatné známky, jinak bych pak nemohl točit. A kdybych nemohl, no vlastně, pak bych nemohl být na počítači a tím pádem bych nemohl točit. A i když jsem teď tak nemocný, no jako úplně ne, ale spíš něco mezi nachlazením a tak. Gal, tak to vidím asi po dlouhé době. To dělá takovou, to je spíše něco jako glitch. Kopr si vezmeme, taky docela velká vzácnost. Z toho si pak vyrobíme helmu nebo brnko, no spíše na to brnko budeme šetřit. Viděl jsem mod do Minecraftu, ale to je Mineraria, se to jmenuje. Já vám to pak napíšu. No, já vám to nebudu psát, ale spíše vám to ukážu. Natočím to, jak to asi vypadá. A jestli by se vám to líbilo, tak když tak. Tam bude i odkaz ke stážení. A to znamená, jak bude odpoledne, tak bude konec. Takže no, napište nám, protože nám vůbec nepíšete a mi to docela vadí. Nevím, co chcete, abyste viděli. Takže je to velká škoda pro mě, možná i pro vás. Žádné informace, takže asi, jak asi budeme oznamovat asi vítězství, no spíše taky konec, tak to budeme asi oslavovat svíčkou v ruce. No. Takže to je asi konec, takže čau, lidi. Takže zase příště u dalšího dílu Terraria.